Lidi, tam jsou našeho videa a jsme zpátky ve Fortniteu a já to nebudu okecávat, jdeme hrát Days of Doom. Tak, už nás to portuje do hry a tady v tom sem LTMku jde o to, že jsou tady, je tady 6 artefaktů, který má protější tým, jakoby padouši mají sebrat, ale oni padají postupně a hrdinové je mají zastavit. Hrdinové mají nekonečno životů do té doby, dokud ty bídáci v podstatě neseberou všechny. A ty bídáci mají za úkol vlastně sebrat ty artefakty a taky se po mapě bude spawnovat Doktor Doom. Jen je celkem šance, že můžeme být obojí. Jo a taky bídáci mají v podstatě 80 životů. Tady to vidíte. No a já jsem bídák. Tak. Krásně nám to tady už hraje, krásně. Já ještě poděkuju řidiči autobusu. A jako bídák právě pardon. Oh shit. Promiňte hoši, ale musím se vás pítnout. No zkrátka bídáci mají u sebe Combat Assault Rifle, ale to nevadí, protože postupem času budou mít ještě jiný zbraně, mají nekoneční shockwavy, ale v podstatě se doplňujou. A jak vidíte napravo, tak hrdinové mají nekonečnou životu, zatímco my máme 80. Možná to zní nefér, ale my na rozdíl od nich budeme mít Doktora Dooma, který je bude moct zdržovat. A jakmile sebereme všechny ty artefakty, jo, tak v podstatě budou mít po srandě. No a vlastně, já když hodím shockwavem, tak ten shockwave se začíná doplňovat. Když tak vám ukážu video, jak to je z druhého týmu. Ale ne. Ježiši Kriste, on už tu je ten. Ne, nic se bude. Tak nic, tak bude. Ale hej, jakmile jsme sebrali, my už máme sebraný 2 artefakty, ty jo. My už máme sebraný 2 artefakty a už máme nový zbraně. No tak ty jsme dostali během toho, co jsme brali ty další. Takže teďka máme sebraný 2 a na to, že nás už je jenom 17, tak to není tak špatný. No nic, zatím se čekáme na, hele. Kamo. Já skenuji úplně ten prostor. Nic, dobrý. Já se snažím snipit tu hůncou podělanou pysou. A hele, máme tady doktora Dooma. Ne, ten zechnul, aha. Taky se vám někdy stává to, že vlastně přečtete název, ale ne úplně. To právě teď se stalo, no. Tak, hotovo? BOOM! A vlastně my jsme dostali ty Doomovy rukavice. Vlastně naše výhoda... Hele, další artefakty. A já jsem Doktor Doom! Ne! To ne! Já jsem Doktor Doom! Tak toho jsem nečekal. Já myslím, že ono to vybírá náhodně. Ale já... Kamu to je dobrý. Ne, už nic. Dobře, já už se klidím. Zpátky. Kamo, já jsem Doktor Doom. BOOM! Já se to až moc užívám.
To ne, ne. Jo, už smažíme je. Dobrý. Já si to až moc užívám za toho doktora Dooma. Tak to ne, ne. Kámo, ne. A je, už mi dávají pěkný perdy. Bacha. Petardy brosky. Teď já. Boom! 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 Já jsem dobrý doktor Doom, ty vole. Jo! Spal je! Boom! Kámo, já jsem strašně dobrý doktor Doom. Jo, to je totiž z toho boss modu, jak jsme hráli vždycky Plants vs. Zombies. Teď já. Kámo, jako doktor Doom jsem strašně OP týpek. Boom! Tak to ne, nechceš. Teď tě usmažím jak topinku. Ty seš měla svatoušek, co takhle bych tě trošku usmažil. Hupci, hupci, obsasa. Teď tě usmažím. Kámo, já si takhle nikdy nezemřu, že jsem dobrý doktor Doom. Náš tým už má všech, skoro všechny ty artefakty. Heleme se, hele, to my, a heleme se, týpek. Nazárek, nazárek hrdino. Ale ne, food dive. Final artefakt, dobře. Už tady přichází další artefakt. Co teď o tom? Smažíme! To se nová věda, hoši. Heleme se, už máme poslední. Teď jenom eliminujte všechny hrdiny. Dobrý. A zechni.
No jo, už je eliminuju. Všechny. Do jednoho. No jo, už si jenom utíkejte, kamarádi, protože už nemáte naději. Kámo, já jsem pořád... Oh shit! Ty krávo. No oni už je dají, ty vole. No. Byla to zábava. Kámo, ale Doktor Doom? Ne, ne. Kámo, jsem se prostě spawnil jak Doktor Doom. To, musíte uznat, že to on co bylo hustý, jo? Musím uznat, že tohle to byl ale zážitek. Spavnout se jako Doktor Doom. A hele, někdo má trable. Jdeme dělat hrdinoství. Jsem hrdina, tak proto se podle toho musím tak chovat. Ano. Ty vole, oni už sebrali první artefakt. Ne, ne. Tak, hoši, jsem tady. Jdu vám pomoct. Ježiši. Můžu vůbec trefit s tím ARkem? Oh, on je mrtvej, on je mrtvej. Ha, mrtvej. Trošku to zvýším, protože jsem se trošku stlumil. Dobrý. Kámo, ale vem si, jak hustý by bylo na videu, že prostě tam v tom popisku spamnul jsem se za Doktora Dooma. Ne, ne, prostě. To... Třeba když tohle co LTMko hrajete nějakou dobu, tak já bych to pochopil, že to není tak vzácný, ale dostal to hraju jenom párkrát, tak po páté tohle to hraju. A já se spamnu po páté jako Doktor Doom. Jak Doktor Doom prostě. To už teďkon je OP. Ty, ale já bych rád vám představil. A je, už je tady. Už je, a je zle. No, on nevypadá, že by byl nějak extra zkušený. No, kámo. On už se na nás hnedka vrhne. To není moc profesionální. Ve srovnání s tím je tohle z toho dům na hovno, ty vole. Kámo, něho je tak líto, my ho tady šikanujeme. Ono se dá říct, že ho tady rovnou šikanujeme. Tak, Doom vzdechnul. Strať se, Doome. Už tam na něho pálí. Chudák malej. Hele, artefakt na mapě a on je hnedka vedle toho druhého, takže to nemusíme cestovat nějak extra daleko. Au. Oh shit, on už to lívne. On už to lívnul. A jo, počkej, ten týpek přede mnou byl Doom. Nebo teďkon je Doom. Ale ne. Oh no. Oh no. Hele, od náma je další artefakt, jestli se nám to povede, tak možná. Hele, musím chránit dva artefakty na jednu. Jo, nevím, jestli se nám to povede. Přes celý polovinu. Dobře, je dole. Hajzle, je dole. Dobrý, dole. Dole. Oh shit, vzdechl jsem, ale nevadí, protože se spawnu jako další hrdina. Tak co to bude? Ale tady... No tady jsou tak tři hrdinové nejspíš, já nevím, čtyři. A jsem Black Panther, ano. Rozhodně jste chtěli všichni vidět gameplay Black Panthera. Hele, jsme v polovině a oni jsou taky v polovině, už ani ne. A Doom se vrátil. Já to vidím tak, že bych se obětoval pro vyšší dobro kvůli tomu, že... Heleme se. Nic netušící oběť. A mysl Pantera, ty vole. Kam já ho fakt trefil?
Dobře, to on soukla s tou hračkou, ho nikam nedostřelím. Kámo, hrdinové prostě. Oje, on je tamhle. Kámo, ten týpek tam musí být seriózní trable. Kámo, oni mají už teprve tři třetinu, ty vole, oni mají už tři třetiny. Jo! Kámo, no to je tak brutální, když se vezme, že mají jenom pistolkami špičkové vybavení. Od Tonyho. Ty vole, jak mi to nechybí. Dechni, Dume. Oh shit. Oni se smahli. Já se nevzdávám, já bojuju do té doby, dokud nezhebnu. No dobrý, ochránili jsme to. Dobrý. Kámo, nevíš mých skillů, ty vole, s těmahle. Kámo, ne. Ne, na srsi, kámo. Kámo, ho ještě trefil ve... Jo, ještě trefil. Dobrý. Kámo, to není. Kámo, to... Hele, tohle to bude riskantní. Ale risk je zisk. Tak je! Jo! Dobře já. Hele, vypadá to, že tam mají trable. Tak jim jdeme trošičku pomoct, ne? Tak uspamujem toho Duma. Zapte toho švába! Hele, už utíká, on už utíká, on je low. Já ho ještě zabil! Kámo, já toho doktora Duma ještě zabil. Dobře, tady chráním jeden. Počkej, jak to, že je to obestavěný? Dobrý, no. No už na tom až tak moc nezáleží. Prostě už 6 hráčů tady zbývá, jo? Nevyužil jsem ani trošku svý shockwave. A... Jo, prostě... Nuda. Už jenom 5. Tady už se jenom skrývají prostě. Počkej, proč se stavím, když můžu použít tohle? Přece jenom, už je skoro konec. Hele, pojďme si hrát trošičku s Doomem, co říkáte? Hej, doktore Doome, nechceš trošku natrhnout prdel? My name is Jeff. My name is Jeff. Jo, já ho trefil! Huhu, vyhráli jsme. Bídáci prohráli a hrdinové vyhráli. No, a to by bylo z dnešního možná krátkého videa všechno. Já se loučím a čahoj!